z práce, pane Benda? Jo, z práce. To tak pozdě. Nejsou lepený. Mám jenom vroubkovaný. Jo. Dvě korouky, pane Benda. Jak rok šefty. Ale je to slavný. Haló, pane Hanke. Pojďte se. Prosím. Tady jsem měl klobouk, neviděl jste ho? To máte těžký, pane Benda. Slečno, sedíte pánovi na klobouku. Ano, pane Hanke, co je s tím bahnem? Hned, pane kompas. Já nerám. Malá, velká, tak co mladý pane, zkusej to, malá, velká, nebo 3 do 100, no tak, daj mi něco vydělat, aspoň si zkusej za korunku temperament tadyhle. Je to dobrý. Tak. To jsou právě ty poměrný. Každou ručičku, slečinko. Co je to? Aparát temperamentu a je to zaplacený tak. Dáma se dívá na pána, pán se dívá na dámu, chvilku se to podrží a hned se to ukáže. No jo, samozřejmě, slečinka to vyhrála. Děkuju, úctivě. Malá, velká, malá, velká, nebo si dostat, malá, velká, malá, velká. Kdo to spal do kapky? No já ne, no ty. Kdo to spal? No já ne, zloději.